Ano, a vůbec nevadí, že umoříte. Ne, to nevadí. Tak teď to přijde, doufám. Připravili jsme na dnešní den cvičení integrovaného záchranného systému u nás na gymnáziu Vídeňská. Toho cvičení se účastní hasičský záchranný sbor, záchranná služba Jihomoravského kraje, naši studenti, naši učitelé a ještě studenti vyšší odborné školy zdravotnické z Komunisovy ulice, kteří si tady budou cvičit jakoby svoje záchranářské dovednosti. Učitelé školy ani žáci školy nejsou přesně informováni o tom, co se stane, ale ví, že bude dnes vyhlášen požární poplach. Někteří jsou bezvědomí, někteří jsou v nějakém panickém, úzkostném stavu. Budu tady 4 dny. Hasiči ví, že bude cvičení, ale taky neví přesně, co se stane. Ti záchranáři taky nejsou informováni, co se stane. Tady to mě se chce zvracet možná, ale nezvracet. To je běžný. Kdo to inicioval? Je to, si myslím, vzájemná iniciativa pana Racka, velitele požární stanice u brněnského výstaviště a naší školy. Řekli jsme si, že v rámci výuky ochrany za mimořádných situací bychom chtěli vyzkoušet něco, co pro ty žáky, učitele může být skutečně trošku víc zatěžující než takové ty klasické rutinní cvičení. Thank you.
Jdeme ještě dosud, jak jsem dostal informaci o disertáce, tady jdeme na tom prostoru. Máme tu žádný slyšení. To jsou moji kamarádi. Bez pořádku ZUS ještě umí. Lékař to řekl. To jsou všechno nějaké drogy. Morfin. On je umrtvý. Ne, to jsou drogy. Bude jí dobře. Thank you.
Nepakujte, oblik zase hoří. Nepakujte, oblik hoří, má panenko. Oheň pomá, víme píseň důvů. Hoří, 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 zase hoří. Evakuujte, oběk zase hoří. Evakuujte, oběk hoří, má panenko. Oheň vám volá, vějme píseň důvů. Zase hoří. Evakuujte, oběk zase hoří. Evakuujte, oběk hoří, má panenko. Oheň vám volá, vějme píseň důvů. Hoří. Yeah, I'm going to have to do it.